Jezděte bezpečně, věnujte se řízení. Květen 2015, Středočeský kraj. A, zvoní mi telefon. Sakra, kde ho zas mám? No konečně. Mame, mame, vstavej. Mami, otevři oči, prosím. Řidič hledal svůj mobilní telefon a nevěnoval se plně řízení. Kvůli nepoužití handsfree přehlédl na přechodu pro chodce právě přecházející maminku se čtyřletou dcerou, ze které je ve zlomku sekundy sirotek. Myslete při jízdě na bezpečný návrat domů. Šťastnou cestu přeje Policie České republiky.